Ahoj, vítám tě u videa, ve kterém se budeme věnovat opět konstrukci kosodelníky a opět bude zadání bez výšky. Narýsuj kosodelník ABCD. Začneme tedy náčrtem kosodelníku. Měli bychom v tom náčrtu by se nám mělo podařit, že protější strany jsou přibližně stejně velké a jsou rovnoběžné, protože kosodelník je rovnoběžný. Vytáhneme barevně to, co známe. Známe stranu A, to je tato strana, známe EF, což jsou velikosti úhlopříček. Takže jedna úhlopříčka a druhá úhlopříčka. Dopíšeme si tam rozměry. Strana A je 6 cm, protější strana tedy bude také 6 cm. První úhlopříčka má 8 cm, druhá úhlopříčka je 6 cm. Tam, kde víme, u vlastností kosodelníku víme, že úhlopříčky se půlí, ten jejich průsečík označíme vrcholem S, a jestliže jedna ta úhlopříčka má 8 cm, tak nám ten střed S to rozděluje na 4 a 4 cm. A tu druhou úhlopříčku nám také půlí, a to je na 3 a 3 cm. Opět víme z vlastností kosodelníku. Tak, v tuto chvíli máme hotový náčrt, jdeme na rozbor. Máme narýsovat kosodelník, pokud máme zadané to, co je tam vyznačené tlustou čarou. Tak první, čeho si můžeme všimnout, je, že tu vidíme takovýhle trojúhelník, který vlastně má rozměry 6, polovina té jedné úhlopříčky, to je ze 6 3 cm, a polovina druhé úhlopříčky jsou 4 cm, takže to je konstrukce SSS a tento trojúhelník bychom měli dokázat narýsovat. Pak stačí protáhnout tady tu úsečku BS. Vznikne nám tady nějaká polopřímka B, třeba X. A protáhnout úsečku AS a vznikne nám tady polopřímka AY. A na té polopřímce BX, nebo vlastně my ty ani body nepotřebujeme, my tu máme polopřímku BS, na té polopřímce BS leží bod D a ta jeho vzdálenost od bodu S je stejná jako vzdálenost bodu B od středu S, protože to je úhlopříčka, ta strana úsečka BD a ten bod S nám tu úhlopříčku půlí. Takže tuhle vzdálenost, když přeneseme na druhou stranu, tak najdeme vrchol D. V podstatě ten vrchol D leží na kružnici se středem S a poloměrem SB. Podobně jako bod C má tu vzdálenost od středu S taky stejnou. Takže v podstatě je tady nějaká kružnice, ta se protne tady s tou polopřímkou AS a najdeme bod C. Takže tu menší kružnici nazvu třeba K, tu větší třeba L. Jdeme to zapsat. Tohle by byl rozbor a máme postup. Takže za prvé úsečka AB, velikost úsečky AB je 6 cm. Je 6 cm. A za druhé rýsujeme tady ten trojúhelník. To znamená, když bychom tu konstrukci SUSS chtěli rozepsat, tak bychom museli teď do kružítka vzít polovinu té úhlopříčky, takže tady by byla kružnice. Už tu máme kružnici KL, EF už tu také máme písmenka, KLM, tak kružnice M se středem v bodě B a poloměrem, to je polovina té úhlopříčky, takže to je 3 cm. Za třetí kružnice N a ta bude mít střed v bodě A a poloměr bude polovina té druhé úhlopříčky, což jsou 4 cm. Za čtvrté najdeme střed S a ten střed S leží na průsečíku kružnice MN. Takže S náleží průsečík kružnice MN. Za páté, a než budeme pokračovat, si uvědomíme, že tohle je konstrukce trojúhelníku, to je trojúhelník A, B, S, je to konstrukce SSS, kdy známe velikost těch tří stran.
Tady ty dvě strany jsou poloviny úhlu příček, to známe, víme z vlastností kosodelníku. Takže ten trojúhelník narýsujeme. Za páté, teď potřebujeme najít bod D a bod C, který leží tady na těch polupřímkách, takže bude třeba si je protáhnout, ale potřebujeme tam ty kružnice KL. Takže kružnice K má střed v bodě S, což je průsečí úhlopříček, a poloměrem je polovina té jedné úhlopříčky, a to jsou 3 cm. Za šesté je kružnice ta větší L, na které leží ten vrchol C, a ten vrchol C je proti úsečce, proti vrcholu C. Víme, že kosodelník je podle toho středu středově souměrný, takže bod C je vlastně obrazem toho bodu A ve středové souměrnosti podle středu S, a bod D je obrazem bodu B ve středové souměrnosti. Střed S je středem souměrnosti. Takže kružnice L má střed zase v bodě S a poloměr má polovinu té úhlopříčky, což jsou 4 cm. Za sedmé najdeme bod D a bod D leží na průsečíku té kružnice K s polopřímkou BS. Takže D náleží průsečíku polopřímky BS a kružnice K. Za osmé bod C je průsečí polopřímky AY, takže bod C je leží na průsečíku polopřímky AY nebo AS už tam máme a kružnice L. Za deváté, protože známe všechny vrcholy, tak tlustou čarou podle pravítka vytáhneme kosodelník ABCD. Tak zkuste narýsovat, můžete stopnout video a já budu rýsovat. Vy pak můžete zkontrolovat. Tak, strana AB, rýsujeme ten trojúhelník ABS, což je konstrukce SSS, takže je ta nejjednodušší, jenom neprohodit ty strany. Vpravo máme polovinu úhlopříčky velikosti 6, ale polovina je jenom 3. Takže to je ta kružnice M. Z druhé strany máme kružnici o poloměru 4 cm, protože úhlopříčka měla 8, polovina je 4. Tam, kde se nám protnou tyto dva oblouky, strana S, a byl by to ten trojúhelník ABS. Protože tam budeme potřebovat ty polupřímky, na kterých leží bod C, D, tak si je tam rovnou můžeme to protáhnout. Dáme delší tenkou čarou a velikost nebo vrchol D je proti vrcholu B. Tak to je ta kružnice, my jsme ji pojmenovali K, ta menší. Tam nemusím dělat ani celou, aby mi stačil jenom ten průsečí na druhé straně. A tady ve středové souměrnosti podle středu S je bod D. Podobně je to i s bodem A, vyplývá to z vlastností kosodelníku, že úhlopříčky se půlí. Takže této vlastnosti jsme tam využili a tady je vrchol C. Protože známe všechny vrcholy, tak vytáhneme tlustou čarou podle pravítka výsledek. Protější strany by měly být stejně velké a rovnoběžné. Vypadá to, že se to povedlo. Výborně, doufám, že i vám se to povede. Takže děkuji za pozornost a těším se, že se uvidíme třeba u dalšího videa. Ahoj.